Nazdar lidi, já jsem Roman Štec, jsem právě na akci, která se jmenuje Nejkon, v pořadí již třetí. Nacházím se v obchodním centru Letňany v Praze. Nejkon před chvílí právě začal. Momentálně Nejfake v obležení malých dětí, které po něm chtějí autogram, a já se pokusím jednak využít ten čas, než to obležení opadne, abych získal nějaké youtubery k rozhovoru, a pak samozřejmě bych byl rád, kdyby se mi povedlo odchytit i samotného Nejfa. Takže za malou chviličku pokračujeme. Odchytil jsem dalšího mladého youtubera, který se nám sám představí. Tak, ahoj, jmenuji se Fukop, jinak mým první jméno je Petr Čuba. Stočím na YouTube vlogy, ale občas i challenge. No, Já se zeptám, jak dlouho natáčíš? No, tak točím tak, ježiš, od února. To za měsíc, dva. No. Tak nějak, takže úplný tvrdý začáteční. No, já jsem už předtím měl jeden kanál. Ale teď jsem si nějak, jako prostě točím na ten moment. Na čisto, na novo. No. Tam to bylo hrůza. To je ale běžný, to se stává. Co si myslíš, jak to s tebou bude vypadat, já nevím, třeba za rok? No. Jako kolik máš dneska odběratelů, kolik bys si chtěl mít za ten rok? Tak s tím jich mám teda málo. A teda já jsem si říkal teda, jako, že to je zatím to, co točím, že ještě to je nic moc, že jsem si říkal, že možná budu točit něco, co ještě jako u nás až tak moc, že jako moc jako netočí. Nebo že... Čili něco, co tady není obvyklé. No. Čili něco neobvyklého. Přesně. Takže tak. Jako spíš takovýho okrajovýho ve smyslu. No. Uvidíme, no. Tak... Třeba se to chytne. Já ti děkuji za rozhovor a těším se, že se spolu uvidíme někdy na nějaké podobné akci. Tak jo, já děkuji. Tak jo, ahoj. Ahoj. Nás tady máme, dobrý. Musím se trošku rozestavit, aby jsme byli oba tak nějak přibližně stejně. Dobrý. Tak já doufám, že se vám rozhovory s youtubery a s Nejfakem líbily. Věřím, že jste se dozvěděli něco nového, že jste třeba poznali i nové tváře. A děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou někdy příště u videa na podobné téma. Na shledanou a mějte se krásně.